Dobrý den, zdravím vás, děkuji za to, že jste mě ozvali. Jmenuji se John Hillary, jsem ředitel nevládní organizace, která se nazývá War on Want v Británii a posledních 20 let jsem strávil tím, že jsem se zabýval obchodní politikou Evropské unie a dopady této obchodní politiky na běžné lidi, na pracující lidi, na společnost a životní prostředí. Jsem opravdu šťastný, že můžu být tady v Praze. Co je, že vám mohu představit TTIP a co je vlastně v sázce? Omlouvám se, že nehovořím česky. Mám synovce, který hovoří česky, ale já ne, takže jsem opravdu vděčný našim tlumočníkům. Cím za to, že mi pomohou a že mohu hovořit svým vlastním jazykem. Jan řekl, že budu hovořit určitou dobu a dám vám přehled toho politického obsahu TTIP a doufám, že pak budete mít dost času na debatu a diskuzi, ale pokud bude něco, co by nebylo jasné v průběhu prezentace, tak mě samozřejmě můžete zastavit a zeptat se na cokoliv chcete. TTIP, transatlantické obchodní a investiční partnerství, jedná se o komplexní dohodu, o jednání mezi Evropskou unií a Spojenými státy. A samozřejmě Evropská unie, to jsme my všichni, ale první věc, kterou musíme vědět, že to vlastně ovlivňuje nás všechny, ale přitom nejsme demokraticky zastoupeni v těchto rozhovorech. Evropská komise vyjednává jménem nás všech a Evropská komise jasně řekla, že nechce účast členských států nebo občanských organizací v Evropě. Je to uzavřený nedemokratický systém, který je zaměřen proti principům demokracie, na kterých je založena Evropská unie. Čili to je první věc, kterou si musíme pamatovat, že se nejedná o otevřenou diskusi. Na začátku jednání Evropská unie zakázala vlastně přístup veřejnosti k těmto dokumentům na 30 let, čili se to může týkat i vašich vnuků. Ti se možná k tomu jednou dostanou, ale my ne. Prezentaci bych začal určitými informacemi, co je v pozadí, protože ta jednání začala v roce 2013, ale TTIP jako nějak prostě nezačalo, ta jednání nezačala najednou z ničeho nic. Toto je vlastně celé to pozadí, je to ten nejdelší slide, který mám, ale když se vrátíme do roku 1995, skupina zástupců ředitelů korporací z Evropské unie a ze Spojených států se spojila a zahájila transatlantický obchodní dialog, který byl založen proto, aby vytvořil vizi celní unie mezi Spojenými státy a Evropskou unii, čili zónu volného obchodu, kde by biznis mohl obchodovat, investovat a působit bez jakýchkoliv omezení. Čili v roce 1995 se vlastně zrodila vize TTIP a první věc, kterou chtěli udělat, je získat nové pravomoci pro velké podniky prostřednictvím OECD. OECD zahájila multilaterální dohodu o investicích, což byla velká, nebo vlastně proti ní se zrodila velká mezinárodní kampaň. Lidé říkali, že to není možné, aby biznis dostal tolik nových pravomocí. A v roce 1998 vlastně došlo k přemožení tady této dohody. Zástupci obchodu, transatlantického obchodní
národního dialogu to zkusili znovu po druhé. Zkusili zavést stejné nové pravomoci v rámci Světové obchodní organizace a opět byla velká mezinárodní kampaň, která porazila Světovou obchodní organizaci. Jednání v Doha skolabovala, ten návrh musel být vzít ze stolu. Všechny nové klíčové otázky museli stáhnout. Evropská komise řekla, toto se nám nepodařilo, nepodařila se multilaterální dohoda, nepodařila se Světová obchodní organizace, takže se začaly vyjednávat bilaterální obchodní dohody, čili od roku 2006 tehdy přijali novou politiku pro globální Evropu. Čili řekli, že se zapomene na sociální Evropu a obchodní politika Evropy se zaměřila na to, aby jiné země otevíraly, aby se jiným zemím otevíraly trhy Evropě a bez jakékoliv kontroly. Globální Evropa vlastně byla odpovědnost Británie, byl to náš obchodní komisař Peter Mandelson, který neuspěl dvakrát v Británii a proto vlastně byl přesunut na úroveň Evropy. Což je mi tedy velice líto, za to se omlouvám a omlouvám se za dopady, které to mělo na Evropu, ale v důsledku toho transatlantický obchodní dialog byl vytvořen jako jeden z hlavních poradců pro transatlantický hospodářský výbor a tím se dali do pohybu přípravné práce TTIP. Takže v roce 2011 začali budovat první základy pro TTIP. Jak to udělali? Konalo se 119 tajných schůzek v rámci biznisu a oni vlastně se ptali, co by oni v té obchodní hodnotě chtěli mít. Nikdo nepřišel k nám, nikdo nekontaktoval nevládní organizace, odbory nebo ministerstva zdravotnictví či vzdělávání, aby se jich zeptal, co by v té dohodě chtěli mít. Obrátili se pouze na ty velké biznisy. Pokud by to mělo být v pořádku, dobře, ale hlavní věc, kterou si musíme pamatovat, je, že TTIP by vlastně sepsali velké podniky pro velké podniky. Toto přeskočím, abych řekl, že v roce 2013 byla zahájena jednání o TTIP a původní cíl, pokud jde o termín dokončení jednání, byl konec roku 2015, čili letos. Ale teď si uvědomili, že to není možné, už řekli, že vlastně tento termín nesplní, nedodrží. Ale tímto si uvědomujeme, že když poprvé byla zavedena tato práva, nebo chtěli zavést tato práva, tak jsme je porazili. Pak to zkusili znovu v rámci WTO, zase jsme je porazili. Poté se snažili zavést novou obchodní dohodu, ACTA. Možná si ji pamatujete, protože proti ní byla zorganizována velmi dobrá kampaň. A opět jsme je porazili v rámci Evropského parlamentu. Čili co chci říct s tímto prvním sládem je, že vyhráváme. Když máme velké mezinárodní kampaně proti těmto dohodám, můžeme je porazit. A není pochyb, že se nám podaří porazit i TTIP. Čili to je to pozadí, ale teď se budeme věnovat další věcem. Pokud by někdo chtěl další informace, tak jsem zpracoval brožurku v rámci Nadace Rosy Luxemburg. Brožurka byla přeložena do mnoha jazyků a mohu říci, že máme i českou verzi, čemuž jsem rád. Čili ty informace, které vám chci dát, vlastně měly mnoho primárních originálních zdrojů a tyto jsou prezentovány i v té brožurce. Čili si můžete dále najít spoustu dalších věcí k tomu, co říkám. Ale abyste lépe porozuměli tomu, co je TTIP,
Je dobré nad ní přemýšlet jako nad dohodou, která má tři hlavní pilíře, a ty můžeme chápat takto. Deregulace, privatizace a korporátní soudy, ISDS, doložka pro řízení sporů mezi státy a podniky. Ale o tom budu hovořit postupně. Hlavním centrálním pilířem, tou hlavní ideou je TTIP, je deregulace. TTIP není tradiční dohoda o volném obchodu. Když se vrátíme do doby po druhé světové válce až do toho jednání v rámci Světové obchodní organizace, obchodní dohody se týkaly zejména obchodu se zbožím a vyjednávalo se snížení tarifních bariér. Například řekněme, že Jan a já zastupujeme Brazílii a vy zastupujete Evropu ve vyjednávání, tak my bychom vám mohli říci, že chceme, aby vy jste snížili tarify na kávu. Ale vy byste nám řekli, my chceme, abyste snížili tarify na ocel. My bychom řekli, dobře, snížíme ho o 5%, vy také o 5%. A tím by se snížily tarifní bariéry na hranicích. TTIP není o bariérách, protože úrovně tarifů mezi Evropskou unií a Spojenými státy už jsou téměř na nule. Samozřejmě existuje jedna až dvě sekce, kde ty bariéry existují, ale to, co oni říkají od začátku, je, že TTIP není o tarifních bariérách na hranicích, ale vlastně to sahá až za ty hranice do oblasti netarifních bariér. Je to o deregulaci, o standardech, o předpisech a pravidlech, které biznis nechce plnit v rámci svého působení, v rámci svého obchodu a investic přes Atlantik. A proto je TTIP tak hluboce nepopulární, protože od začátku nám říkají, že cílem je eliminovat předpisy, standardy týkající se veřejného zdraví, bezpečnosti potravin, životního prostředí, pracovně právních standardů a veškerých sociálních standardů, které jsou pro nás tak důležité. Z ničeho nic tedy tato pravidla, tyto standardy jsou interpretovány jinak, a to jako regulatorní bariéry pro obchod. Například ochrana životního prostředí pro nás v Evropě, pokud jde o pesticidy, máme poměrně přísné omezení ohledně reziduí pesticidů například v obilovinách. Je to důležité, máme přísná pravidla, ve Spojených státech jsou mnohem nižší a pro nás jsou tedy důležitá a chceme je zachovat. Ale v rámci TTIP se na ně dívají jako na obchodní bariéru, která by měla být odstraněna. Například geneticky modifikované organismy. Ve Spojených státech 70% všech zpracovaných potravin, které se prodávají v supermarketech, obsahují geneticky modifikované ingredience. V Evropě jsme řekli, že takovéto ingredience v našem potravinářském řetězci nechceme. Ale vlastně v rámci TTIP bychom neměli právo této volby. A hlavní rozdíl je, že v Evropě máme zásadu, která se nazývá zásada předběžné opatrnosti. Je to zásada, která říká, že pokud jste nějaký podnik a chcete zavést nový produkt nebo nový proces, nový postup, musíte dokázat, že je bezpečný. A pokud to nedokážete prokázat, nemůžete tento produkt nebo proces zavést. Ve Spojených státech je tomu 100% naopak. Pokud vláda není schopna dokázat, že ten výrobek je nebezpečný, pak ten podnik ho může zavést. A my tedy tím, že říkáme biznesům, podnikům, aby to dosáhl, tak uplatňujeme tuto zásadu předběžné opatrnosti. Co to znamená v praxi? Například v Evropské unii, vezměme si třeba kosmetiku.
to jsou věci, které, kde je pod ochrana nezbytná, protože jsou to věci, které si dáváte na obličej. V Evropské unii existuje dokument, který jsem četl, je to strana za, strana, za stranou a obsahuje látky, které se v výrobě kosmetiky nesmějí používat a těch je 1377. Ve Spojených státech existuje stejný seznam, ale je tam jen 11 látek. A tady získáváte představu o tom rozdílu v těch předpisech. Ve Spojených státech je dokonce stále možné, aby rtěnky obsahovaly olovo. U nás se považuje za vysoce toxické, ve Spojených státech říkají, že to je možné a že ten obsah je nízký a že pokud si rtěnku aplikujete správným způsobem, tak to není nebezpečné pro zdraví. Cože? To tedy je ten rozdíl v těch předpisech. Týká se to také potravin. Mohli jste slyšet o tom, že se kuřata oplachují ve chloru. V Německu, když slyší TTIP, tak si vzpomenou právě na toto, protože to považují za katastrofickou věc. Ve Spojených státech pravidla týkající se bezpečnosti potravin jsou na mnohem nižší úrovni. V Evropě máme předpisy o bezpečnosti potravin ve všech částech toho výrobního řetězci a zatímco ve Spojených státech na konci výroby můžete oplachovat kuřata v chloru, abyste eliminovali všechny bakterie. To je v Evropě zakázáno už 20 let. A teď nám říkají, že bychom měli akceptovat to, co se děje ve Spojených státech. Růstové hormony. Znáte Jamie Olivera? Ano, je to už vlastně evropská celebrita a je dobrý, protože jeho kancelář je blízko naší kanceláře v Londýně a my s ním spolupracujeme a on rovněž říká, že 90% hovězího, které se produkuje ve Spojených státech, se produkuje s růstovými hormony, protože potom dobytek roste rychleji a ti farmáři jsou, samozřejmě průmysloví farmáři jsou ziskovější. Ale prokázalo se, že tyto růstové hormony způsobují rakovinu u lidí, čili v Evropě, v Evropské unii už jsou 20 let zakázány. Zatímco Amerika říká, že to je obchodní bariéra, čili tím získáváte obrázek toho, co po nás chtějí a že to je skutečná katastrofa. A nejenom toto, vraťme se ke kosmetice. V podlouhé bitvě v Evropě jsme zakázali testování na zvířatech, testování kosmetických výrobků na zvířatech. Je to špatně a je to zbytečné. Lidé od toho odstoupili a v USA je to naprosto v pořádku. Testování na zvířatech jakéhokoliv druhu. A já o tom hovořím proto, že tady je, hovořím o kosmetické společnosti Lush a za několik posledních týdnů jsme prováděli velkou kampaň po celé Evropě, kdy jsme se snažili hovořit o TTIP jako hrozbě našich standardů a regulací. Vůbec takže jeden pilíř je deregulace, druhý pilíř je privatizace. Privatizace veřejných služeb, čili dodávek vody, všechny sítě, elektřina, to známe, jak probíhala privatizace v mnoha zemích. A tady jde o to, že privatizace je nezvratná. Vy zaručujete
řeknete americkým korporacím, že ten trh, který jste zprivatizovali, zůstane privátním navždy. Takže to dokážeme i bez obchodních dohod. A protože prosákly informace, tak jsme se prostřednictvím BBC dozvěděli o textu, který uvádí, že veškeré veřejné služby, veškerá odvětví jsou zahrnuty v TTIP, jako ochrana zdraví, vzdělání, doprava po silnici, finanční služby, poštovní služby, veškeré veřejné služby, které podle našeho názoru jsou lepší ve veřejných rukou, nikoli v soukromých rukou, jsou zahrnuty do TTIP a pokud budou privatizovány navždy. A teď už se to muselo zveřejnit. A Evropská unie nám sdělila, neznepokojujte se, my ochráníme veřejné služby, bude to v pořádku. A my jsme museli skutečně zase zakročit, protože kdykoliv něco prosákne a kdykoliv oni zareagují nějakou propagandou, tak my zase musíme zakročit. Oni tedy zveřejnili plný dokument, který uvádí všechna odvětví, kterých se Evropská unie vzdává v rámci TTIP. A to je velice důležité, protože oni vám budou dokolečka opakovat, že se nemusíte ničeho bát v souvislosti s TTIP. Když proběhne privatizace, tak se to vždy může vrátit do veřejných rukou, tomu nic nebrání, ale opak je pravdou. Jak vidíme ve slovenském příkladu, což je tedy jeden z příkladů, které jsem použil. A velice důležitá věc je tato. Já jsem doposud hovořil o těch amerických hrozbách pro Evropu, ale ono to není tak jednosměrné. TTIP také znamená, že Evropa se snaží otevřít trhy americké pro sebe. Ono to není jako Evropa versus USA. To jsou prostě nadnárodní korporace, nadnárodní kapitál bojuje proti vlastně národům americkým i evropským. V mnoha amerických státech existuje kampaň Buy Local, čili nakupujte místně. To znamená, že vláda by měla dávat smlouvy místním malým podnikům, rodinným podnikům, tak, aby vytvářela pracovní místa a udržovala při životě místní ekonomiku. Vidíte, to je to Buy Local. Jsou to školy, budování infrastruktury, policie, požárníci, a je to trh, který má hodnotu 650 miliard dolarů ročně. Je to ten největší trh, jaký si jenom můžete představit. A ty největší evropské korporace na něj nesmějí vstupovat. Takže TTIP nyní je vnímán jako číslo jedna, nástroj, který pomůže evropským společnostem vstoupit na tento americký trh. To je druhý pilíř. Pilíř jedna deregulace, pilíř dva privatizace a pilíř 3 je vlastně nová moc, která bude moc dána americkým korporacím žalovat naše vlády za jakoukoliv politiku, zákon, zákonnou úpravu, která poškodí jejich zisky. Je to tedy ISDS, smlouva o řešení sporů mezi státem a investorem, takzvaná arbitrážní doložka. A je to tedy moc, která vlastně pozdvihuje kapitál na úroveň národního státu. Když byste se snažili napadnout v minulosti obchodní politiku jiného státu, museli jste také být státem. Například Brazílie napadla Čínu a tak dále. Ale musí to být na úrovni jednotlivých zemí. Ale ten mechanismus řešení sporů mezi státem a investorem znamená,
že korporace, investor má stejný status jako země a může napadnout žalovat zemi a má vyšší status, protože ty soudy nejsou dostupné pro lidi, pro země, pro místní firmy. No ne, pouze pro zahraniční investory. A musíme pochopit, jak nebezpečné a antidemokratické to je. Podívejme se na některé příklady, které nám v tom pomohou. Začnu tím, co asi dobře známe z mezinárodního prostředí a pak se přiblížím k České republice. Jedním z nejznámějších případů je případ Vattenfall. Pamatujete si to tsunami v Japonsku v roce 2011, během něhož zahynulo 20 tisíc lidí a tam také došlo k poškození jaderného reaktoru ve Fukušimské elektrárně. A 100 tisíce lidí v Německu vyšli do ulic a vyjádřili se tak, že nechtějí jadernou energii. A německá vláda rozhodla, že od roku 2022 už nebude žádná nová jaderná energie v Německu. Přecházejí na obnovitelné zdroje a 1/3 jejich energie je vyráběna z obnovitelných. Vattenfall je švédská společnost a Vattenfall žaloval Německo o 5 miliard eur za to, že si vůbec dovolili navrhnout, že by měli odstoupit od jaderné energie a přejít na obnovitelné zdroje, protože podle těchto pravidel prostě nelze vůbec aplikovat novou politiku, aniž byste platili masivní kompenzace za firmám za zisky, které mají v úmyslu dosahovat v budoucnu, protože Vattenfall tvrdil, my máme prostě v plánu generovat miliardové eurové zisky po roce 2012, to poškozuje. Ještě horší případ je případ australský. V roce 2012 vláda zavedla nový zákon, podle něhož by se všechny cigarety musely prodávat v neoznačených čistých krabičkách. Už by nebyly vidět ty obrázky, ty značky a byla by tam varování o poškození zdraví. Philip Morris, nadnárodní společnost, žalovala australskou vládu o miliardy dolarů kvůli zavádění tohoto zákona. Takže Philip Morris podle pravidel volného obchodu tvrdí, nelze toto zavést, protože to poškodí jejich budoucí zisky. To není podle obvyklých legislativ, ne. Kdybych já byl britská společnost a měl smlouvu s pražskou radnicí, že budu poskytovat služby v oblasti životního prostředí na 5 let, tak po 3 letech mi radnice řekne, už vás máme dost, rušíme kontrakt, běž, ale já mám právo se obrátit na soud této země a přednést mu svůj případ a vydat ho k dispozici tisku, ale podle TTIP a podle ISDS to takto není. Philip Morris nikdy neměl smlouvu na prodej cigaret australským obyvatelům a to je důležité, protože řada z vašich i našich politiků nám říká, ne, to se týká jenom smluv, ale ne, je to skutečně, jde to mnohem dále. Další příklady, a toto budete jistě znát, je to Slovensko, kde předchozí vláda privatizovala zdravotní pojištění, systém zdravotního pojištění a tam holandské společnosti se rozhodly, že se zapojí a začnou tedy ve zdravotnictví slovenském vydělávat. A chystaly se volby další a v těchto volbách se protistrana rozhodla, že bude zase znárodňovat tento systém zdravotního pojištění, protože lidé byli proti a ACMEA, nizozemská společnost, je zažalovala. Co je na tom zajímavé? Ten tribunál, který rozhodl ve prospěch ACMEI proti Slovensku. Slovensko musí zaplatit 22 milionů dolarů plus náklady 25 milionů
promiňte, eur a lucemburský soud řekl, že 29 milion eur bude zabaven z aktiv slovenských lidí, tak, aby společnost Acmea tedy mohla čerpat tu pokutu, která jí byla přiřčena. Takže bylo to proto, že se Slovensko rozhodlo znárodnit zdravotní systém. Proč by měli vyplácet holandskou společnost kvůli takovému demokratickému privilegiu? Rumunsko, bratři Mikulové, to jsou rumunští bratři, kteří žijí ve Švédsku a oni byli schopni tedy toto využít, smlouvu bilaterální mezi Švédskem a Rumunskem, k tomu, aby zažalovali svou vlastní zemi, Rumunsko, protože ty dotace, které rumunský stát jim vyplatil, protože oni zpracovávají potraviny na severu země, ty dotace už podle zákonů Evropské unie jsou zakázány. Oni museli prostě ty dotace zastavit v Rumunsku. A Rumunsko bylo zažalováno a Evropská komise sdělila, Rumunsko nesmí vyplácet tyto dotace a i když Rumunsko musí platit obrovskou pokutu, tak i to je vlastně v rozporu s evropskými zákony, takže takhle šílené to je. A chci vám ještě ukázat, kolik těchto případů dopadlo špatně a kolik dobře. Bylo to více než 600 případů podle investičních dohod. A zjistíte, že zhruba 1/3 je v neprospěch korporací, čtvrtina je ve prospěch korporací a další čtvrtina je nějak vypořádána. A vypořádána znamená, že se tedy ten stát dohodne s tou korporací a dá jim, co chtějí. Takže o tom to musíte vědět, když vám budou říkat, to je jenom menšina tedy výroků ve prospěch korporací. Ne, když to sečtete, tak to vypořádání a výrok ve prospěch investora, tak je to většina. To je studie OSN. OSN k tomu vydává pravidelné zprávy. A zajímavé je, že další slide ze stejné zprávy OSN ukazuje něco, co je zajímavé pro Českou republiku, protože toto jsou země, které pravidelně jsou žalovány podle smlouvy o řešení sporu mezi státem a investorem. Číslo 3, Česká republika, hned po Argentině a Bolívii. Česká republika je třetí na světě, která je nejvíce postižena tou arbitrážní doložkou. A to tedy není žádná závidění hodná pozice. Jaké jsou důsledky, že jste třetí na tomto seznamu? Česká republika má více takových případů, než jiná, jakákoliv jiná evropská země a musí platit zhruba 12 miliard korun. A to je zhruba... Zajímavé je, že Česká republika už má ISDS zavedenou v bilaterální dohodě s USA z roku 91, takže Cecilie Malmström tady byla začátkem nebo dříve během roku a říkala vám, to je to je to pravda, vy už to máte, ale je to špatný příklad. Také tady je ten známý případ TV Nova, vy ho jistě znáte. Američan Loder investoval do televize Nova zhruba před 20 lety, vidíte, a když on tedy tvrdí, že tam došlo k nežádoucím zásahům od Rady pro vysílání, a takže jsou vlastně dva případy. Jeden vede Loder a druhý vede CME, jeho společnost.
možnost a využívají právě tu bilaterální dohodu mezi USA a Českou republikou a další mezi Nizozemskem a Českou republikou. Takže v Londýně bylo rozhodnuto, to je neospravedlnitelné, smetáme ze stolu nic, ale ve Stockholmu byly uznány nároky investora a Česká republika musí zase vyplácet miliony. Je to naprosto absurdní. Tentýž případ byl rozhodnut o 100% odlišně v Londýně a ve Stockholmu. Takže lidé říkají dnes a vědí, že ISDS je naprosto šílená a chtějí vyjmout z té typu konzultace, které se konaly v Evropě o ISDS pod záštitou Evropské komise. Tam 150 tisíc lidí odpovědělo a většina z nich odpověděla, že nechce ISDS. A jak odpověděla Evropská komise? Toto je komisařka pro obchod Cecílie Malmström. A jak odpověděla? Děkuji vám za odpovědi. 150 tisíc lidí řeklo ne. A odpověď si myslíme, že by měla být spíše zavedeme reformu, upravíme to. A to je neuvěřitelné. Já jsem se s ní setkal v její kanceláři. Byla to soukromá schůzka my tři a ona. A já jsem jí říkal, jak můžete takhle postupovat. Vždyť vy víte, že Evropané jsou proti tomu. Víte, že jsou statisíce lidí, kteří se vyjadřují proti TTIP a vy prostě tomu nevěnujete vůbec žádnou pozornost. A ona řekla, já nemám mandát evropského lidu. Ne, řekla to velice jasně. Takže ISDS přejmenovali na ICS. Je to tedy investiční soudní systém. Je to lepší, je to transparentnější a můžete se odvolat a jsou tam soudci, to ona tvrdí. Nejsou tam jenom korporátní právníci a my říkáme, to není lepší, to je ještě horší, protože vy teďka to zafixujete jako permanentní instituci, jako permanentní nástroj, že korporace mohou zažalovat naše vlády za zisky, které předpokládali kdykoliv v minulosti. Jsme tedy skutečně naprosto proti ISDS a ICS. A já to teď shrnu jenom velice rychle, protože se chci dostat k těm politickým otázkám. Tak jsou to náklady, promiňte, jsou to dopady na životní prostředí a na zaměstnanost. Když začali hovořit o TTIP, tak říkali, bude to úžasné pro všechny, ne jenom pro velký biznis, ale i pro pracující. Říkali, že každá evropská rodina se tím obohatí o nějakých 545 eur. A my jsme se tedy podívali podrobněji na tu studii, kterou provedli CEPRE. To je londýnský think tank, který provedl studii o dopadu TTIP a tvrdí, že přijdeme o milion pracovních míst, 680 tisíc v Evropě a 325 tisíc v USA. Pokud zrealizují ten ambiciózní TTIP, tak přijdeme o 2 miliony pracovních míst. A Evropská komise nám řekla, ale toto jsou hrubá čísla, to je možné v nějakém jiném vesmíru, že někdo, kdo přijde o práci v pondělí, dostane jinou práci v úterý. Evropská komise nám ovšem řekla, že to jsou oprávněné obavy, že TTIP bude dislokovat pracovní místa. To tedy lidským jazykem znamená, že lidé, kteří přijdou o práci, novou práci nenajdou. My jsme zkoumali jejich statistiky, ne naše statistiky.
statistiky, jejich statistiky, to najdete na našich webových stránkách a je to také v brožuře. My víme, že odvětví jako zemědělství budou totálně vymazána z mapy, takže například Polsko, Irsko, Francie, Česká republika, Slovensko, kde jsou jednotliví zemědělci, budou vystaveni přímé konkurenci amerického industrializovaného zemědělství. Ti budou vymazáni z mapy a oni mají jaksi právo se k tomu vyjádřit. Byla provedena ještě další studie v říjnu loňského roku, která využila jinou metodiku, ale dospěla ke stejným číslům. Ztráta zhruba 600 tisíc pracovních míst v EU. To je velice důležité. Nikdo v Evropské komisi, nikdo z evropských vlád, nikdo z české vlády vám nikdo neřekl o těch 100 tisících pracovních míst, o která v důsledku TTIP přijdeme. A pokud jde o životní prostředí, tak je TTIP naprostá katastrofa. Evropská unie měla samostatnou kapitolu o energetice, o ropě a o plynu. A teď TTIP má otevřít dveře exportům ropy a plynu z USA do Evropy. Obzvláště proto, že teď ve Spojených státech mohou frakovat. Je to břidlicový plyn a připravují se na vstup do Evropy. Je to lacinější plyn. Toto platí pro také kanadskou naftu, která se bude rafinovat v USA a odesílat do Evropy. Takže to, že Obama nyní zabránil výstavbě jednoho ropovodu, nic neznamená, protože oni se prostě dostanou na východ Evropy jinak. Je to problematické. My teď se připravujeme na jednání COP21 na Paříž a lidé už nechtějí závislost na fosilních palivech, chtějí jaksi šetřit klima, chtějí šetřit životní prostředí. Ale tady se dostáváme vlastně k politickému jádru TTIP. Proč je to tak důležité mít americkou ropu a plyn? Je to důležité proto, že to znamená, že můžete ukončit závislost na ruské ropě, na ruském plynu. A omlouvám se za ten obrázek. Oni říkají, že TTIP je hospodářské NATO, což znamená, že můžeme využít TTIP k tomu, abychom izolovali Rusko. Je to prostě geopolitický termín, geostrategický nástroj. Evropská unie a USA a Německo budují transatlantickou kontrolu nad světovým hospodářstvím a politikou. To je tedy to poslední stádium. Evropská rada ministrů, což teda zahrnuje těch 28 členských států, českou vládu, slovenskou vládu, slovinskou, chorvatskou, maďarskou, britskou, tam máme zástupce své vlády a bohužel musím říci, že zástupci naší vládci neříkají ne vůči TTIP, oni všichni říkají ano, ale jsou tu i jiné vlády, které mají menší ochotu přijímat TTIP. Například Řecku nebo nová španělská vláda, příští rok možná v Irsku, tam budou volby a Sinn Féin má docela vysoké šance. Všechny tyto skupiny by mohly chtít zablokovat TTIP, pokud by uspěly. Není jednoduché říct, jak by to udělali, ale je to možné. Lepší pro nás je Evropský parlament. Evropský parlament má právo prvního hlasování, pokud by TTIP měla projít. Vím, že Česká republika má zastupce ve všech těch politických klubech, politických skupinách. Ale co je důležité, jsou sociální demokraté. Protože víme, že pravice, liberálové a tak.
dále konzervativci a tak dále, ti by hlasovali pro. Levý blok a zelení by byli proti, což je dobré. A také ta extrémní pravice by byla proti. Ne proto, že by se jim nelíbila TTIP, ale proto, že nemají rádi Brusel. To znamená, že ti klíčoví v tom hlasování by byli sociální demokraté. A to je problém, protože v červenci tohoto roku sociální demokraté v Německu a v Itálii se rozhodli udělat dohodu s konzervativci a liberály o tom, že budou hlasovat pro TTIP. Všichni ostatní jsou proti, Francouzi, Britové, ti by hlasovali proti. Myslím, že sociální demokraté z České republiky by hlasovali s Němci. Ale tento člověk, Bernd Lenne, německý sociální demokrat, který má na starosti obchodní výbor v Evropském parlamentu, je přítel Martina Schulze, který má na starosti parlament. Tito uzavřeli dohodu s konzervativci ve prospěch TTIP, což je špatná zpráva. A my se chystáme je přivést k odpovědnosti. Také národní parlamenty. Každý národní parlament bude muset ratifikovat TTIP a proto je pro nás důležité tlačit na naše zástupce. Například v Německu, v Holandsku, holandský parlament, tomu se to nelíbí. Dokonce i britský parlament řekl, uvědomujeme si tady to nebezpečí pro životní prostředí. Franský parlament je ještě lepší, ten říká, ne, nechceme s tím mít nic společného, to strašné. Ale tady pod nimi máme evropské občany. A byla zahájena Evropská občanská iniciativa v loňském roce v říjnu. Do této doby je tam 3 milion 300 tisíc lidí v rámci Evropy, kteří podepsali petici. Já věřím, že i každý v této místnosti tu petici podepsal. A my pokračujeme v této práci a rádi bychom viděli, že Česká republika vlastně bude mít nějaký národní koncept, že každá země má určitý limit podpisů a ten je relevantní, protože, jak vidíte, ani Franz Kafka by si toto nedokázal představit. Pokud jde o Spojené státy nejenže vyjednávají TTIP, transatlantické obchodní a investiční partnerství, ale také vyjednávají transpacifické obchodní partnerství, čili opět oni se snaží izolovat země jako Čína a Rusko tím, že vyjednávají obchody s Vietnamem, s latinskoamerickými zeměmi, Austrálií a tak dále. A prezident Obama má takzvanou rychlou autoritu, rychlou pravomoc, na základě které by mohl podepsat tyto dohody a nový termín pro TTIP, kdy chtějí dokončit jednání o TTIP, je konec příštího roku 2016. To znamená, že teď těch příštích 12 měsíců je rozhodující doba pro TTIP. Poslední slide, ještě jedna věc. Já jsem rád, že tady máme kolegu z Kanady. To se týká konkrétně vás. Jedna z prvních výzev, které máme, je, že komplexní ekonomická obchodní dohoda mezi Evropskou unií a Kanadou bude vlastně první, ještě před TTIP. Ta jednání už byla dokončena v září loňského roku a text se připravuje. Teď probíhá proces takzvané právní kontroly, právního čištění a poté bude text přeložen tak, aby mohl být ratifikován ve všech zemích. Ale je třeba tady pochopit, jak málo transparentnosti v tom je. Nevíme, co se stane,
Ale jeden z našich přátel má přítele, který pracuje v oddělení překladu Evropské komise, nebo přítelkyni, a oni tady si dali kávu a vlastně hovořili o tom, že v tom oddělení překladu už se ptali, jestli už je ten text CETA, a ta dotyčná kotelkyně řekla, že nikoli, čili to je jediná věc, která víme, protože bude trvat 6 měsíců, než se ten překlad ukončí, a pak se to musí dostat ke každému z členských států, aby zkontrolovali ten překlad. CETA je vlastně velký bratr TTIP a zahrnuje stejné pravomoci v rámci té arbitrážní doložky. A mějte na paměti, že se až tolik nebojíme kanadských společností. Kdo může jmenovat jedinou kanadskou společnost? Kdo z vás? Lidi si obvykle vzpomenou na Air Canada. Takže kanadských společností se nebojíme. Nicméně 80% všech amerických společností, které působí v Evropě, mají kanceláře, mají pobočky v Kanadě, čili oni mohou využít všechny tyto věci. Proto naší výzvou teď je využít CETA jakoby pro to první odmítnutí na úrovni Evropského parlamentu, protože věříme, že Evropský parlament by měl říct ne a zamítnout CETA, abychom potom mohli dále z toho vycházet. Znamená to, že budeme mít v příštím roce příležitost získat další velké vítězství v této věci. Tady jsou další informace na webových stránkách, které jsou zde uvedeny, ale chtěl bych říci, že můžeme vyhrát, můžeme proti těmto dohodám zvítězit, jestliže budeme mít velké mezinárodní kampaně jako v minulosti. To už se nám povedlo. Tato kampaň týkající se TTIP je největší panevropská kampaň týkající se jakékoliv evropské dohody v historii. Evropská komise říká, že nikdy k ničemu takovému nedošlo a že je neuvěřitelné, že se zapojuje tolik lidí a že to vzbuzuje takovou zlobu mezi lidmi. Je to fantastické, že máme tuto opozici v každém jednotlivém členském státě Evropské unie. Ve střední Evropě, ve východní Evropě, v jižní Evropě, v západní Evropě i ve severní Evropě. Možná ne v Dánsku, ale Skandinávci jsou proti, s tím nemají problémy, ale jinak ve většině zemí máme toto panevropské hnutí, a pokud budeme vyvíjet tlak na každého jednotlivého politika, můžeme proti TTIP zvítězit. A doufám, že jsem vám vysvětlil, proč je to tak důležité. Toto je opravdu boj o budoucnost naší společnosti. Chceme mít budoucnost, kdy všechny naše představy a aspirace týkající se lepší společnosti, bezpečného životního prostředí, veřejného zdraví, to všechno bude podřazeno ziskům. Musíme vybudovat lepší sociálně zaměřenou Evropu s dobrým životním prostředím pro náš zítřek. To je naše volba a proto se musíme snažit a nad TTIP zvítězit.